Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Tentokrát jsem se rozhodla, že tenhle týden budu zase natáčet takový nějaký jakoby vlog. Mám docela hodně holek na nechty a tak jako obecně jsem si říkala, že by se to možná tenhle týden docela hodilo. Už hrozně dlouho vlog nebyl, já jsem natáčela na tenhle kanál zatím jenom jeden. Byl takový hodně detailní, abych to chtěla trošku zkrátit, nebudu to tak protahovat. Nebude to prostě takový asi zdlouhavý, jako to bylo v tom prvním vlogu. Nevím, kolik z těch nechtů budu mít možnost natočit, ale rozhodně bych vám chtěla vždycky dát aspoň před a po. Dneska je pondělí, máme 12:30 odpoledne, já se za chvilku půjdu dělat kafe a už jsem jedny nechty dneska dělala, už jsme byli i u doktorky s malým, takže jsme toho stihli už docela hodně. Ty nechtíky předtím, teda, co jsem dělala před chvilkou, tak jsem ale nenatáčela, protože jsem měla novou holčinu na nechty, já teda nový holky většinou neberu. Ale tohle bylo výjimečně přes holčinu, která ke mně chodí už dlouho a je to její kamarádka, tak jsem ji prostě vzala. A ona chodila k Vietnamcům, nebyla úplně extra spoko, tak jsem si říkala, že si ji vezmu. Takže jsem nenatáčela, ukážu vám akorát nechtíky, jak vypadaly předtím a jak vypadají po té mojí proměně, dejme tomu. A hned, jak se bude zase něco dít zajímavého, tak vás beru sebou takhle formou vlogu tentokrát. Protože dneska půjdu do zásilkovny, tak jdu zabalit tenhle ten balík, půjdu ho poslat, protože jsem na svém druhém kosmetickém profilu udala právě tuhle tu celou krabici kosmetických věcí, které buď to jsou jenom lehce svočnutý, anebo jsou to věci, které tady mám už dlouho, ale jsou nepoužitý, úplně nový, nerozbalený a já to prostě nevyužiju. Jak víte, tak mě ta kosmetika už nebere, takže jsem naplnila tuhle tu krabici celou věcma a protože jdu za chvilku na zásilkovnu nebo během dneška, tak to půjdu poslat. Takže tu jdu zabalit a potom, až to zabalím, tak si budu připravit kufr, budu dělat chýni nechty u ní doma, takže si musím něco zabalit sebou, nějaký věci, tak vás samozřejmě vezmu sebou. Tak, zabalíno, jdu připravit ten kufr. Beru si sebou tuhle tu malou lampičku, takovou jenom jakoby na USBčko a na tohleto cestovní vytvrzování funguje úplně v pohodě. Mě vyhovuje to, že je na USBčko, protože když si takhle beru brusku sebou, tak já si nemusím brát sebou adapter do zásuvky a nemusíme tahat žádný kabely v podstatě, protože já si zapíchnu tu lampičku, vlastně tu LED lampičku do brusky, která zároveň funguje i jako třeba powerbanka a můžete do toho napíchnout a ta lampa normálně bude fungovat vlastně z té brusky. Možná ji budu mít trochu rychleji vybitou, protože když se do toho dá ještě něco dalšího, tak se to samozřejmě vybíjí mnohem rychleji, než když tím jenom brousím, ale ušetří mi to další jakoby kabely a řešení nějakých prodlužováků a tak. Tak, tuhle tu lampu potom tam dám asi až jako úplně naposledy, protože si ji dám tady nahoru a pak to vlastně zavřu úplně pohodlně, protože ten kufřík je celkem malý a tady do toho spodního patra se mi to nevejde. Do toho spodního rovnou můžu dát ale brusku a tohle teda vyndám a tady dovnitř můžu dát všechno, co budu dneska na tu modeláž potřebovat. Já popravdě si zatím nejsem úplně jistá, nevím totiž, jak moc bude mít ty nechty tchýně nějak jako poničený nebo v jakém budou stavu, protože ona chodí k Vietnamcům, já nevím, jestli už jsem to nezmiňovala. Ona už jeden čas chodila normálně předtím ke mně, akorát kvůli zdravotnímu stavu a tak nějak, že jsme se prostě nemohli dohnat, tak chodila teďko na jeden čas zase k Vietnamcům a teď by ráda zase měla nechty ode mě, ale s tím, že bych je dělala já jí u ní, s čímž nemám problém, protože už jsme to tak dřív dělali, jezdila jsem k ní vždycky dělat ty nechty, takže jako jsem na to zvyklá, nedělá mi to problém, takže si to sebou vezmu všechno. Ale jak říkám, chodila k Vietnamcům, nevím, v jakém stavu ty nechty bude mít, takže já popravdě ani vůbec vlastně nevím, co já tentokrát jako budu dělat, s čím budu dělat hlavně, jaký barvy mám u sebou a tak. Tak já to asi vezmu úplně od začátku té modeláže, co teda jakoby budu potřebovat. Možná ty tekutinky bych si dala ještě i tady navrch. Tekutiny jsou základ, to je prostě klasika. Jednička, dvojka z Nechtománie, k tomu Profesio Base Clear musí být. Co se týče gelů nebo toho, čím budu modelovat tentokrát, tak já právě nevím, v jakom ty nechty budou stavu, takže jestli bude potřeba něco opravovat nebo tak. Ale každopádně vezmu si sebou tenhle ten akrygel, který mám já tady na nechtech a vezmu si vlastně všechny ty třpitivý gely, se kterými bych teoreticky chtěla pracovat, protože ona nosí nechty výhradně jenom třpitivý. A nebo aspoň jakoby z toho, co si pamatuju, za mě vždycky měla jenom třpitivý a takový světlonký, růžový nebo tak. Takže já si sebou vezmu právě tenhle ten gelík, co mám já, nebo teda akrygel teda.
Tím bych pracovala, když by náhodou na těch nechtech byly nějaký problémy, chyběly strany nebo tak, abych to tím mohla vymodelovat a rovnou i spravit. A potom, když by nebyl žádný problém po sundání matroše, tak bych mohla teoreticky klidně použít některé z těch softgelů. Mám tady 3 klasický bez fibervláken, to znamená, beru si sebou Shining Peach, Shining Coral a Shining Pink. A nebo tady mám s fibervláknama a ten je v odstínu Shimmer Rose. Tyhle ty gely bych chtěla použít asi v případě, když by jakoby potom už na to nechtěla nahoru žádnou barvu, ale pravděpodobně je dám, i kdyby nějakou barvu nakonec chtěla, tak stejně některé z nich prostě použiju, uvidíme. Ono je to vlastně v podstatě potom jedno, na to klidně barva přijít může. Co se týče topcoatů, tak si sebou beru tyhle 2. Tenhle mám oblíbený od Madame Glam, akorát mi pomalu dochází a Flexitop jsem ještě neskoušela, takže ho vyzkouším možná. Uvidím, nevím, se kterým se mi zrovna bude chtít pracovat, jestli prostě dám na klasiku, na kterou jsem zvyklá a používám ráda, anebo jestli vyzkouším něco novýho, tak uvidíme. Takže ty beru určitě taky sebou. No a potom musím vybrat nějaký teda barvičky, které jako teoreticky by se jí mohly líbit. Budu šáhat určitě po růžových barvách, tom třpitivém spektru, takový spíš světlejší. A nechce asi, jestli se nebude chtít nic jako tmavého nebo výrazného nějak extra, takže půjdu po takových barvách, které by se jí teoreticky mohly líbit, když by náhodou chtěla ještě na nějaký ten gel dát barvu. Co se týče těch barviček, tak si beru Amy z Nechtománie sebou, já vám je takovou rychlosti jenom ukážu, takováhle růžová třpitivka, čirej základ, barevné třpitky v tom do růžova, potom si beru od Platinum Rainbow v odstínu Daisy, to je takovejhle duhový holografický odstín, ale je taky právě do růžova, tak uvidíme, jestli se jí bude líbit. Od Ruskony Deborah, to je taková klasika, taková jakoby, když chceš něco třpitivýho, ale ne vlastně úplně extra jako výraznýho, tak tohle je taková starorůžová s holografickýma třpitkama, ta je fajn, tu měla naposledy, když jsem ji dělala nechty. Potom si beru sebou Broken Diamond Marie, to je takováhle, je to dost podobný odstín, jako mám teďko na nechtech, akorát tohle je teda odstín, který je reflektující, ale to si myslím, že u ní je úplně jedno, ona to nebude zkoumat, jestli to bude pod baterkou z telefonu svítit nebo ne, ale to je teda takováhle jakoby růžovo-červená, bych řekla. A pak si beru její klasiku, You Are Sugar z AliExpressu, její oblíbený odstín, prostě taková polotransparentní růžová se třpitkama, a beru si sebou i tuhle tu Broken Diamond v odstínu Libra. Takováhle fialková, nevím, jestli se jí bude líbit, ale neviděla jí tady ještě u mě, protože už u mě dlouho nebyla docela, tak z těch odstínů, který mám, z týhletý Broken Diamond kolekce, tak si myslím, že tato by se jí mohla líbit asi nejvíc. Takže tyhle barvičky beru sebou, něco z toho každopádně uděláme, buď, anebo si nechá jenom ten kamuflážní základ, kterým bude mít ty nechty vymodelovaný, uvidíme. Všechno vám samozřejmě ukážu, tam určitě natáčet nebudu u ní, to nejde ani. A potom vám teda ale ukážu určitě, v jakém stavu měla ty nechty, než jsem na ně vlastně šáhla před mým zásahem a potom, co jsem jí z nich vytvořila. A doufám, že tentokrát už to vyjde tak, aby ke mně mohla nebo já k ní chodit pravidelně na ty nechtíky. Tak, to si nechám takhle teda na vrchu, tady doprostřed přijde ta lampa, uvidíme, jak se mi to sem vyjde, nějak to už tak přeskládám. A tady dolů bych si teda chtěla dát nástroj, který budu potřebovat. Asi takhle vše. Nahoře bych si teda představila takhle, že si jako dám tu lampu. Uvidíme, jak se mi to sem vyjde hlavně. Tak. Takhle, takhle. Tak. Super, pohodlně to i zavřu. A dolů teda... Už, těžký. Dolů teda si dám ten cleaner, jestli se mi to vyjde teda. A tu dezinfekci ještě. Jo, a brusný váleček a pilník. Ještě klasický bych zapomněla. No. A někde jednou nechám i hlavu svoji, já už to vidím. Tak, takhle ten váleček teda nasazuju a potom zase vyhazuju. Ty válečky používám jednorázově, nikdy je nepoužívám víckrát ani na sebe, ani na nikoho jiného. Prostě rovnou vyhodím po použití, protože prostě hygiena, že jo. A co se týče pilníku, tak beru 100 na 180. Tak, a je to všecko. Zavřeme. Perfektní. A můžeme jet za chvilku teda, ještě máme čas. Máme 2:45, takže typuju, že pojedeme tak třeba ve 4, aspoň si v klidu dopiju to kafe a vyřídím tu zásilkovnu a tak.
Já vás zdravím, máme úterý, máme 11:30, já jsem právě dodělala mamky nehty, za chviličku běžím pro Davídka do školky a potom v jednu dělám ještě jedny nehty. Z těch mamky nehtů vám tady určitě ukážu nějakou ukázku, protože jsem část toho tvoření natáčela, ne teda úplně všechno, protože u mamky je to pořád vlastně to samý dokola v podstatě, ale kousek vám tady určitě dám a určitě si myslím, že z toho udělám i jakoby video zvlášť. Nevím, jestli vyjde před tímhle nebo až po tomhle, vůbec nevím, v jakém pořadí ty konce videa budou vycházet, ale určitě minimálně kousek z toho uvidíte tady. A já teda běžím za chviličku do školky a až se vrátíme, tak bych ještě ráda předtím, než budu pokračovat těma dalšíma nechtama, tak bych si chtěla rozbalit ten balíček, co jsem vám včera ukazovala, já jsem si ho vyzvedla. A vůbec jsem ho ještě nerozbalovala, protože jsem se na to těšila, že vám to natočím. A tu rozbalovačku takové jako unboxing, takže jsem do toho vůbec nekoukala. Všechno to s vámi udělám na video tady v tomhletom vlogu. Jsme doma ze školky, já jsem akorát v poště ještě teda ve schránce našla poslední balíček z AliExpressu, na který jsem čekala. Nevešel se mi úplně asi do kombinovaný dopravy, nebo nevím, proč to přišlo takhle jakoby zvlášť, ale mám tam takovejhle jakoby nástavec do brusky. Je to něco jako má Lenka Vrabcová na Claudin, ten kozí chlup, a mělo by to být to samý, takže já vlastně v podstatě doufám, že se to trošku srovná ty chlupky. Je to takový jako všelijaký. Ale já vlastně ani nevím, jakoby, jak to má vypadat, takže jako jo, je to jemňoučký, je to příjemný. Myslím si, že na vyčištění prachu z kůžiček by to mohlo stačit, že by to mohlo být OK. Uvidíme, jestli se narovnají ty štětinky, ale já už jsem ho měla právě objednaný delší dobu. Pak jsem říkala, že už asi ani nedorazí, nebo nevím, takže objednám od Lenky ten její kozí chlup normálně od Claudin a uvidíme. Ale asi ho i vemu i tak, ať mám trošku porovnání. Protože úplně, jak říkám, nevím, jestli tohleto bude nakonec použitelný. No ale ještě, když mám teda chviličku, tak se podívám do toho balíčku od Delleris. Takhle to vypadá. Mají to hezky zabalený houky. Tak a já jsem strašně napjatá, strašně zvědavá. Jo, to je krása. Já vám to možná dám, ať se můžete podívat i na to balení. Nevím, jestli to takhle bude vidět. Hezky. No jo, krása. Jdeme kouknout. Fakt to mají krásně zabalený, ale teda. A vevnitř je normálně klasická tato výplň. Ježišmarja, oni se zbláznili. Cože? Blázní normálně. Ty brďo. Tadle je obálčička, v tom bude asi podle zvuku nějaký kamínečky. Mám tady takový sáček, v tom vidím vodolepky. Na ty jsem zvědavá, na ty se těším. Mám tady šablonky na vyzkoušení. Potom tady jsou takovýhle jako kdyby pomerančový dřívka, akorát jsou teda plastový se třpitkama. To jsem nikdy neskoušela, tak to jsem zvědavá. Mám tady zdobeníčko tyhle ty takový kytičky, jakoby. Hodně se to dává třeba do stavěný Francie, nebo tak. Vypadá moc hezky. Já vám to potom samozřejmě ještě otočím tu kameru a ukážu pořádně, ať to hezky vidíte. Je tady takovýhle jakoby bronzový nebo oranžový leaves. Jmenuje se to leaves teda. Jsou to takový jakoby ty jemňoučký folie. No a potom... Potom už jdu na ty jejich krásný minimalistický lahvičky. To je značka teda Iveten. Nevím, jestli to dobře vyslovuju, nebo jestli má nějaký speciální vyslovování. Ale ona Deniska, co má vlastně Delleris, tak je jediný tady výhradní distributor u nás pro značku Iveten právě. Takže hrozně ráda vyzkouším. Ale co jsem zapomněla zmínit, tak Deniska právě, když ten e-shop spustili, tak mi psala, jestli bych nechtěla ty věci vyzkoušet, že mi něco vybere a jestli bych to vyzkoušela právě na YouTube a takhle a dala vám o té značce jakoby vědět o tom e-shopu Delleris a o té Iveten značce, že vlastně je tady k dostání teda u nás v České republice. A já jsem samozřejmě souhlasila, my s Deniskou už se jakoby kamarádíme takhle na tom Instagramu vlastně od začátku, co v podstatě ona začala. Já si myslím, že už to úplně s klidem budou 2 roky.
A takže mě to strašně moc potěšilo, když mi právě psala, jestli bych nechtěla něco zkusit, takže proč ne, že jo. Mám tady teda gloss, předpokládám teda top coat, je tady gummy base v odstínu B1, potom ukážu samozřejmě. Pak tady mám další tři tyhle ty lahvičky, cloud, cotton candy a white, to budou asi barvičky, předpokládám. Ty lahvičky mě dostávají, jsou fakt krásný, jak je to minimalistický ten design. A pak tady mám ještě jednu takovouhle, jeden sáček. A v tom je cleaner, taky v takovýhle, ježiš, ale to má krásnou tu lahvičku. Cleaner a k tomu je tam polygel nebo akrygel v odstínu Dolly. Ty brďo, všechno vám to teda ukážu pořádně, budu na to natáčet ale video zvlášť, nevím, jestli právě vyjde před tímhle videem, nebo už vyšlo, nebo teprve vyjde, nebo jak to bude, ale každopádně všechno uvidíte zvlášť ve videu. Já jsem vám tady chtěla právě udělat takhle unboxing, a aby jsme se spolu mrkli, co v tom balíčku teda je, mám z toho ohromnou radost. Deniska, jestli kouká, tak strašně moc děkuju, Denisko. A já vám to všechno ukážu, otočím vám kameru, ať si to prohlídnete pořádně, ale jak říkám, video bude ještě zvlášť, budu to zkoušet, všechno to prostě budu zkoušet, potřebuju, je to boží, krásný a ještě jednou strašně moc děkuju. Tak, já jsem to otočila a koukneme teda na všechno. Ukážu vám takhle ty vodolepky, mám tam troje, naprosto krásný. Znám tuhletu značku z Instagramu, hodně to používají Ukrajinky, Rusky a měly by to být takový ty vodolepky, pokud koukám správně, ale nejsem si úplně jistá, z kterých by se měla přenášet vlastně jenom ten design sám o sobě a vlastně by neměla kolem toho designu být žádná nějaká větší folie. Nevím, jestli to říkám správně, jak říkám, to všechno uvidíme potom, až to budu zkoušet. Krásný, dneska vybrala i moc hezky ty designy, moc se mi to líbí. Tady jsou teda ty leaves. Já se omlouvám za svoje nechty a svoje kůžičky, je to úplně hnus už a mám je prostě suchý, ošklivý. Jo, a jsou to takovýhle teda jemňoučký folie tohle. Paráda. Blooming nails, to jsou právě ty kytičky do té stavěné Francie, stavěných lůžek a td. To pomerančový dřívka, jako kdyby. Tak, ještě jsem tam našla takhle tuhletu obálečku, v tom byly kamínky stříbrný, oni mají kolekci gold and silver, takhle to vypadá, krásně se lesknou. No a potom teda ty šablonky, určitě taky vyzkouším ráda, boží, mají to hezky všechno sladěný právě ten design, i ty šablonky, vlastně úplně všechno. Cleaner, tak na tom nic úplně jakoby asi není, takhle cleaner, ten akrygel koukneme na odstín. Předpokládám, že když je to Dolly, tak bude ano, růžovoučkej. Takováhle hezká růžová barva. Krása, krása. Tak, gloss, jak jsem říkala, předpokládám, bude teda asi top coat. Ráda vyzkouším taky. Ty brďo, ten vypadá, že je docela hustý. No tak super. Tak, kouknu na gummy base. Píšou tady, nepíšou odstín, píšou jenom 0,1. No jo, krásný růžový odstín. Vypadá, že bude možná maličko jakoby polotransparentní. Krásný, bude úplně přirozeňoučkej. Tak a tohle předpokládám, že teda budou barvičky. White. Bílá, to uvidíme potom, až to budu dávat v tom hlavním videu na vzorníčky, jak bude krýt a tak. Potom máme cotton candy, cukrovou vatu. Ježíš, ona má třpitky. No tak to je bomba. Krásná barva. Tadle je fakt boží. A potom cloud. No jo, taky moc hezká modrá. Paráda, takovouhle určitě nemám ještě. Krásná. Tak jo, já už musím pomalu běžet zase, sklidit si to tady na stole. Samozřejmě, jak jsem dělala mamce nechty, tak tady mám ještě bordel, potřebuju si to tady vyrezemfikovat, uklidit všechno, ať můžu pokračovat dalšíma nechtíkama. A asi nebudu natáčet, ale ukážu vám zase před a po, ať vidíte, co jsme tak jako tvořili. Ono to samozřejmě vidíte všude jinde potom jako na sítích, na Instagramu, případně i na Facebooku, ale i tak před a po vám tady určitě dám. Tak já jsem právě dodělala svoje 4-hodinové nechty s kamarádkou. Ona vždycky má něco extra, nikdy nemá snad obyčejný nechty. A zase vám tady samozřejmě ukážu ukázku. A dneska už asi jakoby úplně končím. Jediný, co mi ještě zbývá, tak zveřejnit video na YouTube pro členy.
Protože aby mohlo zítra vyjít pro všechny ostatní, tak členové ho mají vždycky o den dřív. Kdyby vás to zajímalo, tak stačí kliknout na mojem kanále na tlačítko Připojit se. Tam se dozvíte všechny výhody, které byste mohli mít, kdybyste se stali členy. Jedna z těch výhod je právě to, že máte ty videa o den dřív než ostatní. To je poslední, co dneska budu asi dělat. Zároveň tenhle ten vlog, co natáčím, tak rovnou i stříhám a přesouvám do počítače, protože se mi strašně rychle plní paměť v telefonu, takže to ještě asi taky dneska udělám, co jsem natočila ze včerejšek a za dnešek, přesunu do počítače a rovnou asi zestřihám. Ale v první řadě potřebuji jít uvařit a pak si tady potřebuji uklidit stůl, protože hned ráno, co odvedu Dáru do školky, tak zase dělám nechty a tenhle týden toho mám opravdu docela hodně, docela se mi to nakupilo, ale mám z toho radost, protože samozřejmě jsem hrozně ráda, že si mě holky vybrali a chtějí ke mně chodit na ty nechty, takže tak. Takže zatím takhle všechno, dávám vám sem ukázku z těch nechtíků, co jsme dělali teď. Janičky nechty určitě poznáváte, protože jsme je tady spolu zdobili v minulém videu a tentokrát jsem je doplnila mimo kameru a chtěla jsem vám tady jenom ukázat zdobení, který tentokrát budeme dělat. Já jsem si nejdřív dala na prsteníček tekutý latex, protože budu dělat ombréčko. Dávám ho v takový vyšší vrstvě, protože když se dá jenom tenka, tak to úplně extra jako nefunguje. Mezitím jsem si očistila všechny ostatní nechty a zatlačila kůžičky a než ten latex uschne, tak aspoň na některý nechty napatlám barvičku, nebo spíš nanesu barvičku. Takže dávám modrou, vybrala si Venice z Nechtománie, kterou hezky nanesu fullcover štětcem a medium art štětcem ještě dotáhnu až pod kůžičku a to samý budu dělat potom na ukazováčku, ten ponese úplně stejnou barvičku a budu ji dávat teda ve dvou vrstvách, ale mám pocit, že jsem natáčela jenom jednu vrstvu, protože prostě pořád to samý dokola a nemá to cenu pořád do kolečka. No a mezi tím ještě pořád, když mi schnul ten latex, který už teda teďkon skoro suchý je, tak jsem si udělala podélný ombréčko na prostředí z barvičky Palermo a právě z té Venice, co jsme použili. Jenom jsem prostě jednoduše nanesla každou tu barvičku na jednu půlku a několikrát, asi myslím, že na dvě vrstvy jsem to prostě takhle jako propojila dohromady. Bohužel se mi to vystřihlo, měla jsem plnou paměť v telefonu. Tady už jsem začala na tom klasickém ombréčku, na houbičku jsem si naťupkala vlastně ty barvičky, co jsem chtěla. Tu první vrstvu jsem zasypala akrylovým práškem, protože všechny ty ostatní vrstvy potom tou houbičkou, jakoby těma, ty barvy potom líp chytají, jsou víc sytý. Udělala jsem to takhle na tři vrstvy a potom jsem ten latex mohla sloupnout. Někdo mi tuhle psal, jestli ten latex sloupávám a před každou vrstvou dávám znova, tak ne, nechávám ho tam prostě normálně až do konce, až když to mám hotový všechny ty ombréčka, tak ho sloupnu. Dotáhla jsem to ke kůžičkám ještě detailerem, abych to měla hezky všude a teď už se vrháme na zdobení. Já jsem nalepila kamínky na ty nechty, které mají ty ombréčka. Jsou teda v matu, nalepila jsem tam kamínky a teď tady maluju nějaký takový ty krucánky, venzely nebo tak. Ty kamínky se mi zase vystřihly. S tím telefonem mám s tou pamětí teďkom poslední dobou trošku problém, ale není se čemu divit, když jenom tohleto video má 3/4 hodiny po sestříhání. Tak si asi dovedete představit, jak dlouhý to video bylo, než jsem ho zestříhala. Na krucánky používám černou z AliExpressu, je to myslím Rosalind, maluju štětcem Medium Art a na to už nepřijde potom žádnej top. Je to bezvýpotková barva, všechny ostatní nechty jsme potom dali taky do matu a tady je výsledek. Myslím si, že je úplně skvělé, je to fakt pěkný. Tady jenom v rychlosti zveřejnění videjka pro členy, který potom druhý den jsem dávala i pro všechny ostatní. Byly to ty nechty, co jsem si dělala s duálkama. Ahoj, zdravím, máme středu, máme 11:30 skoro a já už mám za sebou jedny nechty zase dneska a před chvilkou mi dorazil balíček z Nechtománie, takovejhle máme obsah, jsou tam X-Future polygely, všechny odstíny, já už jsem některý odstíny zkoušela, já ten X-Future mám fakt ráda, protože je to polygel, nebo spíš teda akrygel, který není tak hustej, dobře se mi s ním pracuje, sice třeba na některé věci, jako je třeba zpevnění volného okraje, radši používám spíš ty tuší polygely, to znamená, co se týče třeba sortimentu Nechtománie, tak Unique, ale ty X-Future mi celkově vyhovují trošičku víc, co se týče té klasické modeláže s nima. Takže tady mám úplně všechny odstíny, včetně dvou nových, protože jsou dva nový, ty se jmenují Delight a Daisy. Ty tady mám taky, ukážu vám je ještě i určitě zblízka v nějakém prostřihu. Jeden je takový víc do růžova a jeden je vyloženě tělovej bez žádného, nebo aspoň co jsem viděla z fotek, bez žádného odlesku, nebo teda spíš jakoby podtónu, dejme tomu, není ani do oranžova, ani do růžova, tak uvidíme. Dám je všechny schválně vedle sebe,
Vyfotím vám to, ukážu vám to, ať to vidíte. A jsem ráda, že tady mám právě i odstíny, který jsem nikdy neměla ještě. Jako třeba Milky Pink anebo Frosted Pink. Vím, že obecně jsou to moc oblíbený odstíny. Já jsem je ještě neměla, takže ráda je vyzkouším a jsem hrozně moc ráda, že mám takovouhle celoživotní zásobu v podstatě. Protože ty X Future Polygely jsou opravdu hrozně fajn a ráda je používám. No a dneska teda dělám ještě jedny nechty. Tyhle, co jsem dělala teď dopoledne, tak jsem nenatáčela, ukážu vám zase ale před a po, protože já ty holky hrozně nerada, jakoby tím zdržuju nebo tak, protože holky spěchají buď to třeba do práce nebo domů za dětma, mají třeba hlídání pro děti, tak spěchají za nima, tak já je právě nechci ještě zdržovat tím natáčením, ale když to jde, tak se snažím aspoň něco třeba z průběhu, nějaký kousek třeba natočit nebo tak, ale prostě ne u všech to jde, ale teď, co budu mít kamarádku odpoledne, tak asi nebudu natáčet celý ty nechty, protože děláme díl odpoledne a většinou, když končíme, tak to vychází akorát, takže já pak mám akorát čas na vykoupání dětí a uložení do postele, takže tam by to natáčení naopak zdržovalo jakoby mě, protože úplně nechci zase dávat děti potom spát 10 večer. Ale vím stoprocentně, že minimálně nějaký krátký videa z průběhu vám natočím, protože to zase takový zdržení není a ráda bych vám tady ještě trošku něco ukázala. Zítra ještě dělám jedny nechtíky odpoledne a potom, co jsem měla nechtíky v pátek, tak ty jsem musela z rodinných důvodů zrušit, takže vlastně zítra odpoledne budou poslední nechty, co vůbec tenhle týden budu dělat, ale uvidím, jestli rovnou ten vlog budu ukončovat, anebo jestli vám třeba ještě něco dalšího natočím, ukážu nebo tak. Pokusím se třeba vymyslet ještě nějaký další obsah, uvidím taky, jak to bude dlouhý. Jak jsem říkala včera, postupně ty videa předávám do počítače a rovnou jakoby upravuju, stříhám a takhle. Přišla Kristýnka. A tak vůbec vlastně jakoby nevím ani, jak to bude dlouhý, uvidím, jestli to budu potřebovat ještě, nebo budu chtít spíš ještě nějak jako natahovat, nebo jestli to nechám prostě jenom do toho čtvrtka, jak to bude, no, uvidím. Tak tady už mám takhle všechny ty odstíny. Dala jsem si je i vytvrdit, aby mi to tady na tom neteklo. První je clear, pak je white, potom mám milky pink, potom je milky blush, vedle něj je ten novej delight, vedle něj je novej daisy, potom je tady na konci extension a frosted pink. Ještě vám to ukážu takhle bez té makročočky. Tak tadyhle vlastně jsou ty dva nový odstíny vedle sebe, tenhle a tenhle ten. Ten Delight je takový opravdu tělovej bez žádného nádechu, ten Daisy je trošku do růžové, ale pořád krásná tělová barva a je trošku světlejší než ten Extension. Já ten Extension mám ráda, to je ten předposlední, druhý zprava. A tenhle ten ještě takhle, tak, tenhle ten je světlejší, ale pořád je jakoby tělovej. Super, krásný barvy. Kamarádka přišla na doplnění s těma zelenýma nechtíkama. Pásky odešly úplně neznámo kam, nevím, o jeden malíček jsme přišli, takže ten pořád nemáme. Takhle vypadaly nechtíky, když jsem je doplnila. Chtěla tentokrát víc kulatý, než tu špičku, co nosila předtím. Dělala jsem s Polygelem X Future v novém odstínu Daisy a myslím si, že to vypadá naprosto krásně. Myslím si, že se mi tentokrát i hezky povedl ten tvar a že ty nechtíky jsou pěkný. Tady už je výsledek potom i nazdobený. Používala jsem sypký třpitky, určitě tady na ně video taky někde na kanálu mám, jak pracovat se sypkýma třpitkama. Ahoj, máme čtvrtek, dneska je první den takhle dopoledne, co vlastně nedělám nechty, dělám až odpoledne. Docela se na to těším, protože posledně tahle holčina, co přijde, tak tady byla poprvý u mě a jsem zvědavá, jaký nechty vydržely, jestli bylo všechno v pořádku a hlavně co dalšího teďkon vymyslíme. Ona je braiderka, dělá vlastně copánky, takový ty zaplejtaný jako na hlavě, je strašně šikovná a nosí nechtíky tak, že ukazováčky na to zaplejtání, aby jí to šlo líp, tak nosí špičatý. Já jsem o tom vůbec nevěděla, že to ty braiderky takhle nosej a dozvěděla jsem se to právě od ní a naposledy i když jsem to dávala na Instagram její nechtíky, tak mi to tam holky psaly i potom do zpráv, že jsou třeba taky braiderky a že opravdu jim ty špičatý ukazováčky strašně pomáhají v té práci, takže to mě úplně překvapilo. Myslím si, že to samý budeme asi dělat dneska. No a já potřebuju si uklidit na stole, tady můžete vidět, jaký tady mám bordel, potřebuju to dát trošku dokupy, potřebuju si vydezinfikovat nástavce, ale nevím, jestli to budu dělat dneska, nebo to třeba nechám na zítřek. Zítra totiž žádný nechty nedělám, jak jsem říkala, musela jsem to zrušit,
ale budu dělat ještě jedny teda o víkendu. To, co jsem právě zrušila zítra, tak si nechám na sobotu nebo na neděli. O víkendu většinou nedělám, ale tohle je kamarádka a moje řasařka, i když teda teď řasy nemám, protože byla na dovolený, už jsem měla hrozně dlouho a celkově jsme se nějak nemohli dohnat s těma termínama, tak teď bohužel řasy teda nemám. Ale už se zase těším, až je mít budu. No a protože právě to je takhle jakoby blízká kamarádka, tak jsem říkala, že o víkendu si ji úplně v klidu vezmu. Takže v sobotu nebo v neděli, to znamená, že ten vlog ještě asi protáhnu i přes tu sobotu a neděli a uvidíme, kdy teda nakonec vyjde. No a dneska bych to teďko dopoledne, když mám volný, než půjdem do školky za 3 hodiny zhruba, tak bych to viděla tak, že si teda uklidím ten bordel. No a zároveň bych asi ráda si i taky dala konečně na vzorníček ty věci od Denisky z Delaris. Natočila bych k tomu i to hlavní video, uvidím, jestli to všechno teď budu dopoledne stíhat, protože samozřejmě taky potřebuju ještě tady trošku fungovat, to znamená uklidit, vyprát, vyndat sušičku a tedy klasika prostě. Odpoledne ty nechty určitě natáčet nebudu, ale zase bych vám aspoň zkusila něco dát, nějaký prostřihy z průběhu. Uvidíme. Minimálně bych vám chtěla ukázat teda, jak jí ty nechtíky vydržely a vlastně i posundání barvy, aby jsme se koukli, jestli měla nějaký odchlipy nebo jestli jí ten materiál úplně v klidu sednul a tak. Takže zatím takhle všechno a beru si vás sebou, jakmile zase bude něco zajímavějšího. Tohle už jsou nechtíky braiderky Marušky, všechny nechty vydržely úplně krásně, akorát teda jeden ukazováček měla skoro celý odchlípnutý, ale s tím nejvíc pracuje, tak to se dalo čekat a tady už je výsledek. Tak já jsem teďkon dodělala teda ty odpolední nechty a dneska už teda nemám v plánu nechtovýho nic, kromě toho, že teda asi vydám video pro členy zase, ale jinak už mám teda hotovo, jak jsem říkala, zítra pracovat nebudu a ty nechci, co jsem měla mít zítra, tak budu nakonec dělat v sobotu, takže já bych tenhle vlog určitě protáhla teda do soboty a potom už to asi ukončím, protože v neděli už kromě toho takového toho klasického úklidu a tak nebudu dělat nic asi, co se týče teda nechtů a zítra uvidím, jak dovolí situace. Ale ráda bych si vyčistila všechny frézky, vydezinfikovala a tak, protože dneska už jsem to nestihla jakoby a ani se mi do toho teďko nechce, protože zase musím jít dělat ještě jiné věci, ale ty frézky právě a to čištění takhle a celkově nějaký ten úklid organizaci a takhle nechám na pátek a potom, co prostě nestihnu nebo tak, tak bych nechala na tu neděli, kdy už ale asi ten vlog bude ukončený. A v neděli bych ho začala teda jakoby dávat pořádně dokupy. Já to teda už teďkon dávám všechno do počítače a stříhám, ale i tak potom k něčemu budu potřebovat udělat voice over a takhle. To nejspíš budu dělat právě v neděli, anebo začátkem příštího týdne, to ještě nevím, uvidím. A tak no. Takže zase si vás určitě vezmu sebou, jakmile bude něco zajímavého, ale momentálně asi nic extra zajímavého není. Chtěla jsem si už sundat tyhle ty nechty. Já mám vlastně teďkon ještě pořád udělanou tu manikuru, jakoby nalepenou tou slupovací bází. A já jsem tentokrát to udělala tak, že jsem si pod to nedávala ten olejíček, který by měl pomoct právě tomu lepšímu sloupnutí, aby to na tom nedrželo na těch nechtech. I tak jsem ty nechty ale nezmatňovala nebo tak, ale nalepila jsem to prostě tou slupovací bází normálně na ten přírodní nehet, ale bez toho oleje. A drží to člověče, už ty nechty mám určitě aspoň týden, možná bych řekla, že ještě díl klidně. A tak týden a půl určitě, si myslím, když nad tím tak přemýšlím. A drží pořád jako dobře, že jako jo, jako když takhle zatlačím na špičku, tak vidím, že to u toho přírodního nechtu, u té kůžičky, že to nedrží úplně perfektně jako klasický nechty, když jsou udělaný jako normálně pořádně. Ale jsem mile překvapená, že to drží, protože upřímně nemám teď čas na to si ty nechty předělávat ještě. Chtěla bych se na to vrhnout příští týden, až budu mít trochu volnějc. Já to mívám totiž s holkama, zákazničkama tak, že mám ve 2 týdnech jich většinu prostě a potom ty další 2 týdny mám volnější. V těch 2 týdnech, co mám volnější, se právě potom zase snažím dělat víc videí, abych si to právě zase připravila do toho týdnu, kdy toho mám hodně. Takže abych potom nemusela dělat tolik práce, co se týče YouTube a takhle. A ten příští týden už by měl být trošku volnější, takže tam bych si ráda udělala svoje nový nechty. Vůbec nevím jaký, absolutně nevím. Chtěla bych si předělat teda obě ruce, tu druhou tam mám tu modeláž těma duálkama dělanou,
a drží to v pohodě, všechno jako v klidu, odchlipy nemám, je to pořád pěkný, ale už bych si to ráda předělala a hlavně už bych se ráda zbavila těch nalepených typů, ale teď ještě nemůžu, protože nemám často předělat a ty ruce potřebuju mít nějakým způsobem aspoň trošku upravený. Je to sice úplně jiná, jakoby úplně jiný styl a všechno než ta druhá ruka, ale furt lepší než chodit úplně s holejma nechtama a tak. Ale jako fakt mě překvapilo, jak jsou pevný, že s tím vlastně funguju už týden úplně normálně. Není to tak, že bych doma měla ruce za zádama a nedělala nic, prostě člověk normálně tak jako funguje. A ty nechty prostě drží i s tou pází, no. Ráda bych si vás tyjo ještě vzala sebou třeba, když já právě nevím, když bych se sundala třeba v neděli a ještě to vám to tady natočila do toho vlogu, tak právě nevím, kdy budu mít čas si je potom udělat. To jsou dilemata, jsou kraviny. Já vůbec nevím, proč se tady takhle zbytečně vykecávám, když to většinu z vás stejně absolutně nebude zajímat. A já se tady vykecávám prostě sama pro sebe a stejně už ten vlog většina z vás bude mít určitě vypnutý touhle dobou. Nic, nebudu to dneska zdržovat, já si tady takhle jako vylejvám srdíčko, ale tak to je i to, že nemám žádný takhle kamarádky, co by je to zajímalo, komu bych to řekla, tak to prostě takhle povím vám, který buď to přeskočíte, nebo si to poslechnete, řeknete si jo, mele sračky, prostě mě to nezajímá, ale já jsem ráda, že to aspoň takhle někomu jakoby povím. No, takže tak, jakmile budu něco dělat, tak vás beru sebou. Nedílnou součástí celého toho procesu je taky čištění frézek a celkově jakoby starost o ty nástroje a takhle. Takže já prostě v průběhu, když mám pocit, že už nemám žádný frézky, s kterýma bych mohla pracovat, tak je prostě čistím, jak zrovna mi to vyjde. Tentokrát teda jich tady pár na vyčištění taky mám, nejsou to teda všechny, některý mám normálně čistý ještě ve sterilizátoru, kam teda tyhle potom přijdou taky. Ale už nemám s čím dělat, protože všechny plamínky, které teď mám čistý v tom sterilizátoru, tak jsou hrozně tupý a ty ostrý mám špinavý, takže nezbývá, než to všechno vyčistit. Kromě těch nástavců tam budu dávat i nůžky, které teda otevřu takhle a ještě zkontroluju, aby ty frézky se vzájemně nějak extra nedotýkaly, protože ono to v tom kmitá a nechci, aby se mi tupily. Takže je tak nějak jako rozendám trošku, aby do sebe vyloženě nenarážely. Hlavně těma částma, kdy vlastně, jakoby, s kterýma pracuju v podstatě. Tak, mám je tam teda rozložený, přemýšlím, co ještě bych tam dala, ale v tuhle chvíli asi nic, protože pusher se mi tam nevejde, ten potom čistím normálně ručně a dezinfikuju. No a v tuhle chvíli už zbývá jenom to zalejit vodou. Dávám teda čistou vodu do této čističky. Já vím, že holky dávají kolikrát i dezinfekci do přesně tohohle typu čističky, je teda z Lidlu, ale není jakoby na tu dezinfekci určená, ale vím, že ji tam holky normálně dávají a problém s tím nemají. Já to dělám jak kdy, tentokrát to dávat nebudu, tu dezinfekci, nechám to normálně vyčistit a potom, až to vyndám, až to bude usychat, tak to tou dezinfekcí nastříkám a potom to půjde do sterilizátoru. Takže tak, takže teď to zaleju vodou a stačí to zalejt tak, aby to bylo všechno ponořené. To znamená, já to zaleju tak, aby byly ponořené ty nůžky, protože v tu chvíli už jsou ponořené i všechny ty frézky a není potřeba té vody tam dávat víc nijak. Nastavím úplně nejdelší čas, což je 480 vteřin. Zakryju víkem, který já teda mám oddělený, protože se mi ulomila tadyhle ta jedna pacička, už mi to tam nedrží, ale takhle to tím přikryju a pouštím na ten zvolený čas. Tak, v mezičase si taky dojdu vysypat filtr. Takhle vypadá momentálně. Je asi tak po 300 a je to prostě plný. Už to nebere, takže nebo nebere tak, jak by mělo. Takže já ho vyndám a dojdu ho vysypat, pořádně vyklepat a tak. Teď nemám úplně čas na to, abych to ještě vysávala, abych to fakt jako vzala úplně komplet, ale vysypat to stačí úplně v pohodě taky. Můžete vidět, že ty drážky opravdu jsou úplně v plný prachu, takže odsávačka za mě úplně top věc, kterou si můžete fakt pořídit. I kdyby se dělali fakt jenom nechty doma, jenom sobě, ta odsávačka prostě jako opravdu hodně tu práci i usnadní, protože nemáte prach všude, ale zároveň prostě je to fajn věc, protože tohle nechcete rýchat, tohle to je prostě hnus. Já mám odsávačku BVA Bianco, koukala jsem, že už ji mají i u nás na salon na míru, odkud já mám právě područku a jakoby opěrku pod loket, tak už mají právě i tyhle ty odsávačky, mají tam i náhradní filtry a budou tam mít, nebo nevím, jestli už mají náhradní, nebo jakoby i jinou tuhle tu mřížku,
na zakrytí té odsávačky, což já bych si určitě chtěla do budoucna pořídit. Tahle je sice fajn, ale nějaká ozdobná by se mi taky líbila. Takže tak, takže já tohle jdu vyčistit, vysypat a složím to zpátky. I neděli jsem měla pracovní, takže jsem dělala nechty mojí ségře. Takhle přišla, měla nechty úplně v pořádku, v podstatě žádný odchlipy, akorát teda o jeden nechtík přišla, takže jsme udělali normálně klasika manikúru a nechty jsem doplňovala s tím, že jsem potřebovala jí teda ten jeden nechtík prodloužit. Vybrala jsem si k tomu šablonky, budu používat tady poprvé šablonku od Iveten. Balíček jste mohli vlastně vidět už předtím v tomhle videu, takže tady si šablonku naměřím, jak ji potřebuju vystřihnout. Podle toho ji teda přizpůsobím, vystřihnu i ze stran, zahře na nechtík trošičku dolů, takže šablona půjde maličko nahoru a budu ji dělat takový, bych řekla, celkem hezký saloní, možná trošku modernější tvar, než úplně jakoby běžně nosí. Ona nosila hodně oválný nechty, to jste mohli vidět na těch před, a já jsem se rozhodla ji tady vypilovat maličko víc do špičky, než je běžně má, protože teď už má ty nechtíky i trošku narostlý svoje a celkově nosí teď trošku delší, tak nevidím důvod je dělat vlastně jenom oválný, když už tam ta špička v podstatě udělat jde. Tu špičku, teda to prodloužení, modeluju na šablonku tím polygelem Dolly od Iveten taky, a potom zpevňuju ještě, nebo spíš zvedám špičky na ukazováčkách a na tom druhém prostředníčku, protože ty jdou hodně do orláčku, tak aby je tolik neměla právě do orláku. Ona sama říkala, že už si toho všimla, že jí ty nechty jdou hodně dolů, takže jsem jí je pěkně zvedla. Možná, kdyby mi to sama neřekla, tak nevím, jestli bych se na to nevyprdla. Já si hlavně dávám vždycky pozor jakoby u zákazníček upřímně, aby neměly žádný orláčky a tak, ale když mi to ségra sama jakoby říkala, že vidí, že ten nechtíky roste dolů, tak jsem jí teda ty orláčky zvedla, no. Jinak teda doplnění na tom lůžku normálně dělám tou bází Iveten, Gummy Base v odstínu B1, myslím, a dělalo se mi s tím dobře. Je to báze, u kterou tu konzistenci jsem v životě ještě u žádný báze neviděla, já vám to potom všechno povím ve videu ještě zvlášť, ale dělalo se mi s ní dobře. Segra taky říkala, že se jí i líbí vlastně ta barvička, která je taková polotransparentní růžová, ale že teda ta báze pálí jako prase, což můžu potvrdit, já už jsem s ní pracovala i na svých nechtech a pálí teda jako čert. Tady už máme úplný výsledek, barvička Agnes z Nechtománie, nějaký rose gold flakesy, nějaká 3D větev zasypaná akrylem, je to. Ahoj, dneska už je neděle. Já jsem se rozhodla, že ten vlog protáhnu ještě až právě do neděle, protože ještě dneska jsem nakonec dělala ségře nechty, takže ještě i ty tady uvidíte. Nakonec jsem se rozhodla nechat to opravdu na celý týden od pondělí až do neděle, takže se jdu vrhnout na stříhání, aby vám to video vyšlo co nejdřív. Každopádně to natáčení mě strašně bavilo, akorát spousta částí se mi třeba vystříhala nebo nenahrála, nebo prostě mi to ten telefon neuložil, jak jsem chtěla, protože nemám tolik místa v tom telefonu a už nemám ani co pořádně odstranit, aby toho místa bylo víc. Takže třeba všechno tam není, co jsem úplně jako bych chtěla v tomhle videu, ale každopádně je tam všechno důležitý, co jsem chtěla. Takže asi tak. A jak říkám, bavilo mě to, určitě si to zase někdy zopakujem, až toho budu mít trošku víc. Já nechci natáčet třeba ten týden, kdy jakoby toho mám málo, protože to většinou právě vytvářím videa pro vás a stříhám hodně. Vy víte, že v tom minulém vlogu, v tom prvním, co jsem dělala, tak tam bylo spoustu jakoby i ukázek vlastně, že ty videa stříhám, dělám k ním voiceover a takhle. Ale já jsem vlastně tohleto vůbec celý týden nedělala, protože prostě jsem dělala vyloženě nechty a ani jsem se k těm videím nedostala, abych něco se stříhala nebo takhle, protože jsem měla videa připravený právě z dřívějška, takže to nebylo ani jakoby potřeba a budu to teď dělat v tomhletom dalším týdnu, kdy vlastně vy vidíte tohleto video, tak teď už zase mám to trošku volnější s těma nechtama a právě pracuju na videích na YouTube, takže asi tak. Chtěla jsem se s vámi osobně takhle taky rozloučit na konci videa a doufám, že vás to bavilo. Schválně mi prosím dejte vědět, pokud jste to dokoukali až do konce. Tohle video bude úplně strašně dlouhý, si myslím. A věřím, že ne každý ho dokouká a vůbec to nikomu nebudu mít za zlý, protože sama koukám na videa klidně na několikrát a někdy prostě na to úplně zapomenu a už to ani nedokoukám. Takže schválně mi prosím dejte vědět, pokud to dokoukáte, a já jdu rovnou všechno přetáhnout do počítače a pustit si do stříhání, ať máte video co nejdřív. Tak jo, mějte se krásně, bavilo mě to, zase někdy, doufám brzy, znova. Tak ahoj.